please. I need to leave this cell. No problem, sir. Schválně, co vidíte? Temno. A přesně v tom se nacházel německý tým Deck 13 v předchozích 4 letech. A přitom onu temnu předcházela tak světlá minulost. V roce 2005 na nebi zazářila nečekaně vtipná egyptská 3D adventura Ankh, kterou v následujících 3 letech vývojáři svým aktivním programátorským stykem rozmnožili v relativně úspěšnou trilogii. A návdavkem k ní v roce 2007 přidali ještě pestrobarevného Jacka Keena, který dodnes představuje vrchol jejich adventurní tvorby. To už ale možná za pár měsíců nebude platit, protože... U konce vývoje je přímé pokračování Jacka Keena, které si podmanilo adventurní část Gamescomu. Stylový veřejný stánek zasvěcený výhradně této hře byl ze všech, pravda pouhých 3 adventurních expozicí, jednoznačně nejpoutavější. A to nejenom díky usměvavé hostesce, oděné do kostýmu jedné z hlavních hrdinek. Vydavatel Astragon zkrátka vsadil na Jacka Keena všechny své karty, protože stejně jako vývojáři z týmu Deck 13 věří, že svým akčně dobrodružným zpracováním dokáže žánr pomalých a rozvláčných adventur patřičně oživit. Chceme do adventur vrátit akci, takovou, jakou známe z dobrodružných filmů typu Indiana Jones nebo z dobrodružných komedií od Pixaru nebo DreamWorks. Ve všech těch filmech se neustále něco děje, myslím něco akčního, ale většina adventur je naopak velmi tichých. Dění na obrazovce je statické, procházíte v nich knihovnami, pročítáte hromadu knih a řešíte hádanky. My ale říkáme rázné ne. Chceme ve hře ukázat pořádnou akci, jako například v téhle scénce s honičkou v autě. Jan tím poukazuje na charakteristickou scénu z Jacka Keena 2, ve které je Jack přivázán k letící vzducholodi a doufá ve vysvobození od jedné ze 2 sexy dámiček, které ho doprovázejí v podstatě v průběhu celé hry. Jedna z těch holek je Amanda, kterou už dobře známe z prvního dílu. Tam se stala Jackovou partnerkou. Naopak novou tváří je fotografka Eve a s tou jsme se v sérii doposud nesetkali. Eve pro Amandu představuje jakousi sokyni. Obě se neustále špičkují a bojují o Jackovu přízeň. Oproti tomu Jack a tím pádem i hráč si může sám vybrat, ke které z těch 2 krasotinek bude chovat větší přízeň. Snažíme se, seč můžeme, abychom dokázali rozvinout charakter těchto hlavních postav, aby je hráč dokonale poznal, aby nešlo jen o plochou komedii, ale také o hlubší sondu do jejich duší, do jejich trablů a do jejich života. Děláme zkrátka vše proto, aby hra byla zajímavější a přitažlivější. Na podobné sondy ale není zrovna v téhle akční scéně čas, protože samozřejmě nic nefunguje jak má. Píše se rok 1899 a tohle auto je jen jakýmsi prototypem, který holky neumí ani řídit, natožpak jej opravit, když se něco posemel. Vysílačkou jsou sice v kontaktu s konstruktorem auta, jistým Karlem, ale ani jeho jednoznačné instrukce nezabrání tomu, aby vůz trpěl jako zvíře. Nakonec se ale obě dámy, které střídavě ovládáme, naučí nejen řadit, ale dokonce také opravit prasklý klínový řemen, a to prostřednictvím punčošky, kterou si Eve, po další štíplavé hádce s Amandou, sundá ze své štíhlé sexy nožičky. Oh my god! Jojo, tomu říkám akce. Scénky sice mají akční charakter, ale herně se stále držíme základních adventurních pravidel, takže nemáte žádné časové limity a nikdy také nemůžete zemřít. Jack Keen je vlastně typická point and click adventura, ve které se díky filmové prezentaci, atmosféře, hudbě a zvukovým efektům na obrazovce pořád něco děje.
Jak sami vidíte, hádanky nejsou až tak ujeté jako v Monkey Islandech a podobných hrách. Šlo nám o to, aby po chvilce logického uvažování hráč na všechna řešení bez větších problémů přišel. Celá hra ale samozřejmě nebude jen o filmově akčních scénách. Mnohem častěji se ponese v typickém adventurním duchu, což nám Jan Klose předvedl na jedné z kapitol, v níž zavítáme do německého Hamburku. Celý hamburský přístav je v tíživé situaci. Probíhá v něm stávka dělníků, kteří odmítají pracovat. Takže vzduchem poletují jiskřičky napětí. Klíčovou postavou je správce přístavu, který nechce mít ve svém rajonu žádné problémy. Jackovým úkolem v této kapitole je dostat se do přístavní haly, která je ovšem kvůli stávce zamčená a stávkující dělníci pro Jacka odmítají otevřít. Jack si proto musí najít alternativní cestu dovnitř a ta opět ukazuje na poněkud odlišný přístup vývojářů k adventurní hratelnosti. Základ této hádanky spočívá v operování s jeřábem, kterým je třeba přemístit dřevěnou bednu do mezery mezi ostatními bednami naskládanými u zdi hangáru. To je ještě relativně standardní herní prvek, alespoň tedy pro 3D adventury. Po bednách pak ale Jack musí přeskákat klikáním pravého tlačítka myši, což už je aktivita běžná spíše pro arkády. A tím inovace v podání německých Deck 13 nekončí. How many Germans does it take to screw in a light bulb? Pokaždé, když si se správcem promluvíte, tak ho můžete dráždit. Třeba tím, že mu budete vyprávět vtipy o Němcích. On je nechápe a dokáží jej pěkně nakrknout. Když míra jeho trpělivosti přeteče, dostaneme se k něčemu, o čem jsem doposud nemluvil. K soubojové sekvenci. No tak tohle zrovna není ukázka z Jacka Keena. Ale v principu mezi nimi nejsou velké rozdíly. Jde o to postupně se učit nové útočné a obranné chvaty a volbou těch správných reagovat na konkrétní protivníkovy výpady. V téhle fázi hra vypadá tak trochu akčněji. Ve skutečnosti ale vlastně o žádnou akci nejde, protože prostě jen vyberete konkrétní obranný nebo útočný manévr. V jádru je to tedy standardní adventurní hádanka, ale její prezentace a nutnost rozhodnout se pod mírným časovým tlakem z ní dělá domněle akční prvek. I díky soubojovým scénám se tedy nový Jack Keen herně vymyká tomu, na co jsme v klasických adventurách zvyklí. Scénářem se ale naopak zuby nehty drží žánrových klišé a jako nezničitelný treasure hunter se vydává po stopách dalšího bájného pokladu. Příběh se v mnoha fázích hry točí kolem části amuletu, který Jack našel a o kterém ví, že ho může dovést k doslova pohádkovému pokladu. Na úplném počátku hry Jack dřepěl v base spolu s jedním africkým šamanem, který věděl, kde poklad hledat. Jednoho dne šaman zaklepal bačkorama, ale ještě předtím jakoby v hypnóze vložil indicie vedoucí k úkrytu pokladu do Jackovy hlavy. Jack si je ale sám od sebe vybavit nedokáže, takže čas od času musí vstoupit do nitra své mysli a tam zažít dost zvláštní věci, aby se těchto indicí dopátral a zjistil, kam dál po stopách za pokladem vyrazit. Where they need to go for the treasure. Jackovy kroky povedou z šanghajské basy do německého Hamburku a odtud dál až do Afriky, kde na nás podle Jana čeká celá řada neobvyklých lokací. Dočkáme se jich ale i my, německy nehovořící hráči, nebo Jack Keen 2 dopadne stejně jako předešlá hra týmu Deck 13 Black Sails a vyjde pouze v němčině. Vydavatel Astragon mluví o anglické verzi jako o jisté věci, i když zatím stále nestanovil ani přibližné datum vydání. Snad tedy svůj slib dodrží a neuvrhne tak Team Deck 13 tam, kam už by se neměl nikdy vrátit. Zpátky do temnoty.